Dobré ráno. Kámo, já jsem usla s make-upem. Dobré ráno. Je kolem 9 hodiny ranní a já jsem teďka vstala. A dneska bude oslava mých 18. narozenin. 18 jsem měla 28. února, dneska je 22. března. Já vím, že to slavím o měsíc později, ale najít si čas, kde mají všichni čas, tak je trošku náročnější. No. Takže mám 3 hodiny, protože ve 12 musím být u kamarádky, která má chatku, ve které budem, a jdu jí pomoct ji uklidit. Ale předtím musím ještě uklidit u sebe můj pokoj, protože je to fakt jako big mess. A umýt si hlavu potřebuji, nalíčit se. Já jsem spala s make-upem, by the way, jsem usla s make-upem, já jsem byla včera tak unavená. Moje pleť brečí. No, jinak vám řeknu plán dneška. Já vím, že tento úvod je dlouhý, ale chvilku ještě. Takže plán dneška. Dojdu tam. Budu tady, uklidím, umyju si vlasy, osprchuju se celkově a nalíčím se. Potom pojedu na místo kolem 12, kde pomůžu uklidit chatku. A potom přijede zbytek o 12:30. Pobudeme tam půl hodiny a potom v 1 odjíždíme na místo, kde budeme hrát bowling. Vůbec mi bowling nejde, by the way. Takže to zvědavá, jak to dopadne. Takže jdeme hrát bowling. Po bowlingu možná skočíme někam na oběd, protože tam by měla být někde restaurace, anebo kamoška říkala, že tam je právě pizza na místě, takže uvidíme, skočíme si tam někde na jídlo, nebo nevím. No a potom se pojede zpátky na chatku a bude se pít. Těším se. Takže, měla jsem v plánu vyjít o 12:31, jo? Jsem pořád doma, nejsem převlečená, nemám uklizeno. Zjistila jsem, že cesta možná bude trvat 15 minut, takže bych to mohla teoreticky stihnout. Takže teď si jdu vybrat fit. Možná tady trošku pouklidím, ne nějak extrémně, ale trošku. Protože za 15 minut mám vyjít, aspoň co si z dalšího čas. No a pak vidíme. Takže tak, pak vám ukážu fit. Takže můj fit se skládá ze svetru. Předtím jsem měla něco trošku jiného, ale to jsem změnila, protože venku je moc velká zima. Pod tím mám bodyčko šedé s výstřihem, koženka a legíny. A vezmu ještě jiné ponožky. No a jinak změnil se mi čas, že mám nic ostatního na 12:30, protože tam ještě dělají podlahu, takže mám času dost. Mám času dost ještě uklidit a možná skočím pro to jídlo a nám se na to vysedu a objednám potom pizzu pro všechny. Who knows? Nevím, jestli ty vlasy nemám přejít ještě jednou. Možná jo. Jsme na místě, jsme od kámošky, už pofičíme. Teďka se čeká jenom na zbytek party. Jede nám za chvilku autobus, doufám, že to stihnou. A
pak vám natočím nějaké záběry z bowlingu, protože jsem si vzala GoPročko, takže ho dneska zkusím poprvé. Doufám, že to nebude nějak hrozně vypadat. Uvidíme. Ne, já jsem ho nechala tam. Kurva. Do piče. Potom 309 a pak 305. Já to Čekáme na bus a přijedeme na bowling o pár minut pozdě, o 4 hodiny pozdě, so... ale snad to nebude vadit. Jo, budeš poznat. Slyšíme. Guys, pozdravte. Nebo jdeme tam o půl hodiny. Jo, strašně no. Jdem o půl hodiny pozdě, ale nevadí. Budeme tam jen půl hoďky. No tak to je prostě z vesnice, se ho fakt nevím. Co si bude? To je z vesnice. Už jsme v chatce, už se tady akorát jenom douklízí, protože se tady dělala nová podlaha a teďka děcka jsou na půdě, protože tam jsou nějaké věci na spaní, takže šli proto a já tu povysávám akorát a zbytek ještě dojede, protože si skočili pro věci. Omlouvám se, že nebude toto video moc dlouhé, ale chci si užít narozky a nechci se mi moc vlogovat. Ale potřebovala jsem už něco vydat, takže tak. Jsem doma. Už jsem dojela domů a dám vám tady malou rekapitulaci, co se teda dělo, protože nemáte moc záběrů z toho dne. Bylo asi... Jo, o 12:30 jsem tam přijela. A s tím, že tam přijel i polovina jako party, protože někteří čekali třeba už na místě bowlingu a tak podobně. Takže jsme jeli ke kamarádce, kde jsme si hodili věci a šli jsme na autobus. S tím, že jsme si mysleli, že autobus jede 13:07, jak jsme se dívali, jenže kamarádka se dívala na pátek místo na sobotu, takže žádný autobus nejel. Už v tu dobu nám došlo, že tam přijdeme pozdě. Takže jsme hledali nejrychlejší spoje, co to šlo. Tak jsem našla, že ve 2 hodiny potom něco jede. Takže jsme ještě šli zpátky ke kamarádce a počilovali. Potom jsme šli teda na ten autobus, který měl 11 minut zpoždění. Podotýkám, 11 minut. Tak narvaný autobus. Důchodcema, kteří jeli z nějaké turistiky. Důchodci fakt milují turistiky. No, takže měli 11 minut zpoždění, to už jsme věděli, že jsme totálně váji. No, takže autobus teda přijel. S tím, že jsme přestupovali, tak jsme jeli do města, kde jsme měli asi tak 20 minut na to, než jel další autobus přímo na ten bowling, takže jsme zašli ještě do pár obchodů. No a potom jsme dojeli teda na to místo bowlingu. Měli jsme tam být ve 3, dojeli jsme tam o 3:30 až. Jelikož jsme to měli zarezervované na hodinu, tak jsme si zahráli jen bohužel půl hoďky. Ale i tak byla to prdel, byla to sranda. A můžu s klidem říct, že jsem prohrála. Prohrála jsem určitě. No, tak jsme si zahráli ten bowling. Chtěli jsme si tam objednat jídlo, ale bowling byl taky úplně nadspaný lidma. Takže tam byla hodinová čekačka na jídlo, tak jsme se na to vykašlali a potom, co jsme dohráli bowling, jsme už jeli teda zpátky. S tím, že jsme zase jeli přestupem, takže jsme jeli zpátky do města, kde jsme měli zase nějaký ten mezičas, tak jsme si zašli na jídlo, dala jsem si hranolky, dala bych si hranolky znovu.
děcka si dali kebab a potom, jak už jsme měli jet, tak jsme se rozdělili, protože ještě někteří něco zařizovali a bla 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 bla. Dojeli jsme teda zase zpátky na místo ke kamarádce, kde jsme potom převzali věci a odnesli do chatky. Přesunuli jsme se do chatky teda a od té doby už se jenom slavilo. Del zbytek party. A bylo to fajn. Slavili jsme asi do 2 hodin do rána, někteří lehli samozřejmě už dříve, což je naprosto pochopitelné. Ale no, ve 2 jsme tak šli spát a já se vzbudila v 6:45, někteří dřív, někteří později, někteří spali do 8. Vzbudila jsem se v 6:45, protože moje kamarádka měla budík, který zvonil minimálně 10krát. Takže zatímco se vzbudila a ostatní spali, tak jsem poklidila. Sice jsem tam dělala trošku bordel, ale oni spali tak tvrdě, že to bylo úplně jedno. Tam i kdybych jako bych tam třeba vypáčila dveře, nebo já nevím, tak je to stejně nevzbudí. No, takže jsem tam uklízela, potom se zbytek vzbudil a už jsme jenom chillovali a už se jelo pak domů a jsem doma. Takže tohle byla rekapitulace mých 18. Upřímně představovala jsem si je trošku jinak, větší, ale nelituju ani trochu. Jsem na 100% spokojená a jsem ráda, že jsem to oslavila, jak jsem to oslavila. A budu na to vzpomínat ještě hodně dlouho. Upřímně. No, ale chci se vám omluvit za to, že nevydávám tak často videa, protože nemám nápady, co furt natáčet. Jelikož není tolik akcí, ze kterých můžu natáčet vlogy, tak nevím, jaký typ mám točit. Takže když tak do komentářů mi pište cokoliv, co by vás bavilo. A to je asi všechno. Takže díky za shlédnutí tohohle krátkého videa a vidíme se u dalšího.